Čus lidi a vítejte u nového videa z hry Brosesa. Dneska je konec sezóny, takže koupíme Big Box a máme tam zase speciální questík a Brawl This Gift od Brostars a všechno možné. Takže dejte like, odběr a sdílení a my už se můžeme vrhnout na samotný video. A tak jsme tady v Brovku a první si tady odklikáme eventy a máme teda v shopu 50 PowerPointů od Brawly Days Freebie, OK. A to bych si dal na koho? Možná na toho Stewa, hele. Dáme to na toho Stewa a OK, zajímavé oferky, token doublery. Ale tím ještě nekončíme v shopu, protože tady v shopu ještě máme. V příští době bych si chtěl koupit tady tento gadget Garden Malcher a tuto bandita Shelly, ale tady máme ještě Big Box, takže kupuju. A, OK. No tak. A hněc, ale bylo tam málo coinů, tak jsem si myslel, že tam něco bude. A co tu máme za speciální quest? A to je win 2 hry v solo showdownu a dostaneš 250. Tak já bych to udělal s testem, rovnou si ho level upnem. Ale než skočíme do té hry a uděláme questík, tak samozřejmě klasicky se musíme podívat na svůj druhý účet. Takže jdeme tam. OK, už jsme na svým druhým účtě a tady bychom tak měli být gift a 50 PowerPoint, OK. Dáme to třeba na Bell, tu jsme teď jakože dostali, tak bych si udal to na Bell. A mohl bych si tu koupit Big Box, taky samozřejmě, no. A taky nic, no, nevadí. A ještě... Tak. A teď bych se přesunul na hlavní účet, kde doděláme ten questík. A OK, mohli bychom si dát i toto competition map. A mohli bychom se zkusit nějaké mapy od lidí. A docela mě mrzí, že jenom 250 tokenů. Ale hele, je to výhodný dvě hry. A 250 tokenů, to si myslím, že se samozřejmě hodí. Zvlášť já, který teď pušuje ten Brawl Pass, samozřejmě, že jo. OK. Tu skvík. Lag, vyfina, lag, vyfina. Ne, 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 počka, to bylo možná problém, to bylo možná, ne, uf. Jsem si myslel, že mě to odpálkne k té bibině, no, to by bylo nejhorší. OK, tady se chviličku počkáme, můžeme v klídku tady kempit prostě v tomto křoví, v tomto baši. A OK, už se tam perou. Bibino, co tu nacvičuješ? Co tu nacvičuješ? OK, jede tu Penny. Ta půjde ke mně, že jo? Haha, odešla k bibině. Tak to je dobrý. OK, už bychom tam logicky už mohli jít. A, ty jsou ještě power cubky, takže si rozhodně vezmeme power cubky. Co tu zbyly? OK. Ale jsem zabil tu bibinu. Tu bibinu bych mohl zabít. Nebo taky jo. Yes! Já jsem prostě king. 600 životů. A nice. Dali jsme to prostě. Dali jsme to, já jsem si nemyslel, že zabil to bibinu. No, ještě, pokud vyhrajeme tuto hru, tak to máme v kapse, no. Jako, OK, trošku menší lak, ale nevadí. OK, zničíme ten box. OK. Možná jsem tu neměl chodit, tady se to pere. Tady je normálně pračka, tady je pračka, mačka.
Sorry, že teď nemluvím, to se soustředím strašně moc. Je, ale když všichni proti mě jdou, no tak jak to mám udělat? OK, no, zabila mě prostě bibina, tam se nedalo nic dělat, já jsem byl prostě v té malé úzké uličce a tam se vůbec nedalo proti té bibině nic dělat. Ale nevadí, čtvrtý místo a máme tu ten úkol, takže dvě hry a 250 tokenů máme doma a máme tu týr, kolikátý? 48, nice, a máme tu 200 coinů, takže nice, coiníky a musím o hodně, ale hodně už pušovat, jako. Abych byl na tom konci, známe se. Ti, co sledují moji OG sérii Brawl Stars, tak víjou, že od čtvrté sezóny se pokaždé, je pravidlem pokaždé, se musím dostat na tu 70, abych mohl dostat ten pinpack. To je prostě tradice. OK, no. Ale toto video bych tady asi ukončil a rozhodně splňte taky ten úkol, je to free. Samozřejmě známe se free 250 tokenů a toto video už bych tady reálně ukončil a zatím se mějte a čau čau.